Bylo to zajímavé tím, že Karel Kachyňa byl tenkrát v armádním filmu a k nám přišel jeden z armádního filmu, voják, a ptal se po mně. Tehdy to bylo takový dost jako vážný, co se týče tý, tý situace, aby mě nesebrali nebo něco podobného. No a pozvali mě a Karel Kachyňa mě dal scénář, abych, to, abych se na to podíval jestli bych to chtěl postavit. Samozřejmě byl to můj první film, takže jsem byl šťastný, že něco můžu dělat. A začal jsem dělat s Karlem Kachyňou. No tenkrát o Vánocích, to byl jeden z prvních filmů, který jsem dělal. A byl celý stavěný de facto, protože se stavěla za Barandovem ta vesnice a Karel Kachyňa tam potřeboval různé triky dělat a takové ty různé demolice, takže jsme to celý stavěli za Barandovem. Bylo to zajímavé, protože se stavělo za Barandovem a bylo to dost velký celý. Bylo to, bylo to taková krásná práce. Pro mě teda. tak A ten film celkem by dopadl taky, myslím, obstojně. Napřed podle toho scénáře, co jsem dostal, jsem musel najít místo, kde by ta vesnice byla a kde by se co dalo dělat. No. Tím pádem jsme došli k tomu, že se musí postavit celá ta vesnice. A že by se to nejlíp dělalo za Barandovem vzhledem k tím nákladům, které na to byly. Tak to se dělali návrhy na to, takže jsem dělal celou tu vesnici. Někde mám ještě ty návrhy, jsou někde uložený tady doma. A bylo to asi osm obrazů nebo devět obrazů, včetně kostela. Takže to se celý postavilo za Barandovem. Celá ta vesnice, včetně Kovárny a takový. Bylo to, bylo to velice zajímavé a i s kostelem jsme to stavili. Ono to byl vlastně de facto vojenský film, protože to dělali, to dělal armádní film. Já jsem musel udělat rozpočet, a buď byl moc, nebo byl málo. A tak jsme si to museli nějak s tím kachynou a s tím ilíkem, jsme si to museli eh, rozdělit. Ale pochopitelně, že někdy jsme opravdu nevěděli, jak to udělat s těma penězma, takže se to celý třeba dělalo jinak, než jsme chtěli. To je mluvím ještě o dalších filmech který jsme spolu dělali. Pan kameraman Ilík, no, byl to normální kameraman armádního filmu a byl velmi takový pečlivý. Chtěl všechno mít dokonale připravený, a, aby mohl tam točit. U té u každého filmu je dohadování, že a zároveň taky je ten přístup toho režiséra i toho kameramana, předem určený, jo. Jak, jak a co. A to opravdu jako se musí podle scénáře a podle, podle toho kameramana a místa, kde to je, se to musí dělat. Ten, celý ten film je o, prakticky o Vánocích, to znamená, že i, i ty, ty dekorace byly. E, nabílo a byla to sádra, ten sníh byl sádrový. To je všechno, co se dalo dělat tenkrát. No, tak kde prakticky se postavili ty e, scény jednotlivých domů a e, toho kostela, a nabílilo se to tam, kde to je víc vzadu, že jo, a nějak, kde předu se to zase posypalo sádrou. No, byl z armádního filmu. Byl to velice pečlivý člověk, který musel mít všechno připravené dokonale a předem vždycky všechno řekl, co potřebuje. Co je. Opravdu se s ním dělalo moc dobře. Nemůžu si stěžovat, že by byl nějaký průšvý. Láďa menší. No to s ním byla velká legrace. Jako... ten byl pořád v, v, v takovém Eiffelu dělat nějaký skopičiny. S ním se dělalo báječně s menšíkem. A taky on si vymýšlel různé věci ještě a tak. To jako Láďa Menšík byl výborný, to byl herec na slovo za tej. No mladší to bylo to tež ten, to byl velice chytrý a řekl bych, vždycky byl na svém místě ten Rudla. A byla s ním velká legrace, taky on si vymýšlel. Jo, on si vymýšlel legrace taky a na herce a podobně. Takže tam to byly vždycky tyto dva herci, jako byli eh, za prvé na místě, kam patřili v tom filmu, jo, a za druhý byla s nimi velká taková show.